A k nám zabili Ferdinanda, řekla posluhovačka panu Švejkovi, který opustil před lety vojenskou službu, když byl definitivně prohlášen vojenskou lékařskou komisí za blba, živil se prodejem psů, ošklivých, nečistokrevných oblud, kterým padělal rodokmeny. Kromě tohoto zaměstnání byl stížen reumatismem a mazal si právě kolena opodeldokem. Kerýho Ferdinanda, paní Millerová, já znám dva Ferdinandy. Jednoho, ten je tady sluhou u drogisty Průši a vypil mu tam jednou omylem láhev nějakého mazání na vlasy. A potom znám ještě Ferdinanda Kokošku, co sbírá ty psíhovínka. A v obou není žádná škoda. Ale milost pane, pane arcivé vodu Ferdinanda, toho skonopiště, toho tlustýho, nábožnýho. A Maria, to je dobrý. A kde se mu to panu arcivé vodovi stalo? Práskli ho v Sarajevu, milos pane. Z revolveru vědí, jel tam s tou svou arci v automobilu. Tak se podívejme, paní Milerová v automobilu. Jo, takový pán si to může dovolit. A ani si nepomyslí, jak taková jízda automobilem může nešťastně skončit. A v Sarajevu to bylo. To je v Bosně, paní Milerová. To asi udělali Turci. My holc jsme jim tu Bosnu a Hercegovinu neměli brát. Tak vyda, paní Milerová. On je tedy pan Arcivevoda už na pravdě boží. A trápil se dlouho? A pan Arcivevoda byl hned hotový, milos pane. To vědí, s revolverem nejsou žádný hračky. Nedávno taky si hrál jeden pán u nás v Nuslích s revolverem a postřílel celou rodinu. I domovníka, co se šel podívat, kdo to tam střílí ve třetím poschodí. Některý revolver, paní Milerová, vám nedá ráno, kdybyste se zbláznili. Takových systémů je moc. Ale na pana Arci si koupili asi něco lepšího. A taky bych se chtěl vsadit, paní Milerová, že ten člověk, co mu to udělal, se na to pěkně oblík. To vědí, střílet pana arzivé to je moc těžká práce. To není jako když pitlák střílí a jinýho, nebo tak nějak. Tady jde o to, jak se k němu dostat. Na takového pána nesmíte jít v nějakých hadrech. To musíte jít cylindru, aby vás nesebral dřív policajt. Ono prej bylo víc, milost pane. No, to se samo sebou rozumí, paní Millerová. Kdybyste chtěla zabít pana arzivé nebo císaře pána, no, tak byste se jistě s někým poradila. Víc lidí má víc rozumu. Ten poradí to, ten ono, a pak se dílo podaří, jako je v té naší hymně. Hlavní věc je vyčíhat ten moment, až takovej pán jede kolem. Jako, jestli se pamatuju, paní Millerová, na toho pana Luchényho, co probot naši nebožku Alžbětu tím pilníkem. Procházel se s ní. No tak věřte někomu. Od ty doby žádná císařovna nechodí na procházky. A ono to čeká ještě moc osob. A uviděj, paní Millerová, uviděj, že se dostanou i na toho cára a carevnu a může být, nedej pámbu, i na císaře pána, když už to začali s tím jeho strýcem. On má starý pán, moc nepřátel. Ještě víc než ten Ferdinand. No jako nedávno, povídal jeden pán v hospodě, že přijde čas, že ty císařové budou kapat jeden za druhým a že jim ani státní návladnictví nepomůže. Heh. Pak neměl na a Hostinský ho musel dát sebrat. A on mu dal facku a strážníkovi dvě. Pak ho odvezli v košatince, aby se zpamatoval. No, paní Milerová, dnes se dějou věci. To je zase ztráta pro Rakousko. Když jsem byl na vojně tak tam jeden infanterista zastřelil hejtmana. Naládoval flintu a šel do kanceláře. Tam mu řekli, že tam nemá co dělat, ale on porád ved svou, že musí s panem hejtmanem mluvit. Ten hejtman vyšel ven a hned mu napazil kasárníka. On vzal flintu a bouh ho přímo do srdce. Kulka vyletěla panu hejtmanovi ze zad a ještě udělala škodu v kanceláři. Rozbila flašku inkoustu a ten polirůřední akta. A co se stalo s tím vojákem? Oběsil se na kšandě. A to ještě ta šanda nebyla ani jeho. Tu si půjčil od profousa, že plej mu padají kalhoty. No, měl čekat, až ho zastřelej. To vědí paní Millerová. V takové situaci jde každý mu hlava kolem. Profousa za to degradovali a dali mu šest měsíců, ale on si je neodseděl. Utek do Švejcára, dneska tam dělá kazatele nějaký církve. Dneska je málo poctivců, paní Millerová. Já si představuju, že se pan arcivévoda Ferdinand taky v tom Sarajevu zmejlil, v tom člověkovi, co ho střelil. Viděl nějakého pána a myslel si, to je nějaký pořádný člověk, když mě tolik volá slávu. Hm. A zatím ho ten pán Bouch. Dal mu jednu nebo několik? Noviny píšou, milost pane, že pan arcivévoda byl jako řešeto. Vystřel do něho všechny patrony. Mm, to jde náramně rychle, paní Millerová, strašně rychle. Já bych si na takovou věc koupil Browning. Vypadá to jako hračka, ale můžete s tím za dvě minuty postřílet 20 arcivé vodů, hubených anebo tlustých. Ačkoliv mezi námi řečeno, paní Millerová, že do tlustého pana arcivé vody se trefíte jistějc než do hubeného. Jestli se pamatujou, jak Tenkrát v Portugalsku, jak si postřílili toho svého krále, byl taky takový tlustý. A no to víte, král nebude přece hubený. Jo, tak já teda teďka jdu do hospody u Kalicha. A kdyby někdo sem přišel pro toho ratlíka, co jsem na něj vzal zálohu, tak mu řeknou, že ho mám na venkově, ve svým princi, že se mu nedávno kupíroval uši a, no a že teďka se nesmí převážet, dokud se mu uši nezahojejí, aby mu nenastydli. A klíč daj k domovnici. Jo, jo. V hospodě u Kalicha seděl jen jeden host. Byl to civilní strážník Brett Schneider, stojící ve službách státní policie. Hostinský palivec mil tácky a Brett Schneider se marně snažil navázat s ním vážný rozhovor. Palivec byl známý z každé jeho druhé slovo byla zadnice nebo hovno. Přitom byl ale sečtělý, a upozorňoval každého, aby si přečetl, co napsal o tomto posledním předmětu Viktor Igo, když líčil konečnou odpověď Staré gardy Napoleona Angličanům v bitvě u Waterloo. To máme pěkné léto, navazoval Brečnáetr svůj vážný rozhovor. Stojí to všecko za hovno, pravil palivec a ukládal tácky do skleníku. Ty nám to v tom Sarajevu pěkně vyvedli, se slabou nadějí ozval se Brechneider. Schneider. V jakým Sarajevu? Ty nuselský vinárně? No tam se u každý den, no to vědí nusle. V bosenském Sarajevu, pane Hostinský, zastřelili tam pana arcivévodu Ferdinanda. Co tomu říkáte? Já oh, a se do takových věcí nepletu. S tím a mě každý polibí prdel, odpověděl slušně pan Palivec, zapaluje si dýmku. Dneska se do toho míchat, ha, to by mohlo každému člověkovi zlomit vás. Já jsem živnostník, jo. Když někdo přijde a dá si pivo, tak mu natočím. Ale nějaký Sarajevo, politika nebo, nebo štikarci ve voda, to, to pro nás nic není. Z toho nic nekouká, než pan Grác. Brečnajdr umlkl a díval se zklamaně po pusté hospodě. Tady kde jsi vysel obraz císaře pána? Právě tam, kde teď vysí zrcadlo, že ano? Jo, jo, to mají pravdu. Vysel tam a strali na něj mouchy, tak jsem ho dal na půdu. No, to víte. Ještě by si někdo mohl dovolit nějakou poznámku a, a mohli by být z toho nepříjemnosti. Co pak, já to potřebuju. V tom Sarajevu muselo to být asi ošklivé, pane Hostinský. Na tuto záludně přímou otázku odpověděl pan Palivec neobyčejně opatrně. Tuhle dobu bývá v Bosně a Hercegovině strašlivý horko. Když jsem tam sloužil, tak jsme museli dávat našemu obrlejtnantovi na hlavu let. U kterého pluku jste sloužil, pane Hostinský? U kterého pluku? Na takovou maličkost se ani nepamatuju. Já jsem se nikdy o takovou hovadinu nezajímal. Nikdy jsem nebyl na nic zvědavý. Ona přílišná zvědavost škodí. Civilní strážník Brčnajdr definitivně umlkl a jeho zachmořený výraz se zlepšil teprve příchodem Švejka, který vstoupil do hospody, poručil si černé pivo s touto poznámkou. Vídni dneska taky mají smutek. Brett Schneiderovi oči zasvítili plnou nadějí a řekl stručně, na konopišti je deset černých práporů. Má jich tam být dvanáct, řekl Švejk, když se napil. Proč myslíte dvanáct? No, aby to šlo do počtu, ne? Do tuctu. To se dá počítat a na tucty to vždycky přijde lacinějc, odpověděl Švejk. Panovalo ticho, které přerušil sám švejk po vzdechem. Hm, hm, tak, už je tam na pravdě boží. Dej mu pámbu věčnou slávu. Ani se nedočkala, že bude císařem. Když já jsem sloužil na vojně, tak jeden generál spadnul z koně a zabil se docela klidně. Chtěli mu pomoct zase na koně, vysadit ho a divěj se. Je úplně mrtvý. A měl taky avancirovat na feldmaršálka. Stalo se to při přehlídce vojska. Tyhle přehlídky nikdy nevedou k dobrému. V Sarajevě taky byla nějaká přehlídka. Jednou se pamatuju, že mě scházelo při takové přehlídce 20 knoflíků u munduru a že mě za to zavřeli na 14 dní do Einzlíka. Dva dny jsem ležel jako lazar, svázaný do kozelce. Ale disciplína na vojně musí být. Jinak by si nikdo z ničeho nic nedělal. Náš oberleitnant Michal Makovec, ten vždycky říkal, disciplína, vy kluci pitomí, musí být, jinak byste lezli jako v opice po stromech, ale vojna z vás udělá lidi, vy blbouni pitomí. A není to pravda. Představte si park, jo? No, řekněme, na kadláku ja? a na každém stromě jeden voják bez disciplíny. Z toho jsem vždycky měl největší strach. V tom Sarajevu, navazoval brečnajder. v tom Sarajevu to udělali Srbové. Hmm, to se pletete. To udělali Turci kvůli Bosně a kvůli Hercegovině a Švejk vyložil svůj názor na mezinárodní politiku Rakouska na Balkáně. Turci to prohráli v roce 1912 se Srbskem, s Bulharskem a s Řeckem, chtěli, aby jim Rakousko pomohlo a když se to nestalo, no tak střelili Ferdinanda. Máš rád Turci? Obrátil se Švejk na hostinského palivce. Máš rád ty psi pohanský? Víš, že nemáš. Host jako host, třeba Turek. Pro nás, pro živnostníky, neplatí žádná politika. Zaplať si pivo a seď v hospodě a si, co chceš. To je moje zásada. Jestli to tomu našemu Ferdinandovi udělal Srpa nebo Turek, katolik nebo Mohamedán, nebo anarchista nebo Mladočech, to mě je všecko jedno. Dobře, pane Hostinský, ale připustíte, že je to velká ztráta pro Rakousko. Místo Hostinského odpověděl Švejk. No, ztráta to je teda ztráta. To se nedá upřít. To je hrozná ztráta. On se Ferdinand nedá nahradit nějakým pitomou. On, on, měl být jenom ještě tlustější. Jak to myslíte? No, jak to myslím? No, no docela takhle, ne? Kdyby byl býval tlustější, tak by ho už jistě dřív byla bejvala ranila mrtvice, když honil tam ty báby na konopišti, jo? když mu v tom jeho revíru zbírali roští a houby, a nemusel umřít takovou hanebnou smrtí. Když to pováží z císaře pána a v oni ho zastřelej. Když to je ostuda, když jsou toho plny noviny. U nás před léty v Budějovicích na trhu probodli v nějaký takový malý hádce, jednoho obchodníka s dobytkem, nějakého e, Břetislava Ludvíka. Jo? Ten měl syna Bohuslava. A kam ten přišel prodávat prasata, jo? nikdo od něho nic nekoupil a každý říkal, to je syn toho probodnutýho, to bude asi taky nějaký pěkný lump. No, musel skočit v Krumlově z toho mostu do Vltavy a museli ho vytáhnout, a museli ho křísit a museli z něho pumpovat vodu. A on jim musel potom skonat v náručí lékaře, když mu dal pak nějakou injekci. Vy ale máte divná přirovnání, řekl Brečná jedrový znamně. Mluvíte napřed o Ferdinandovi, a totiž o panu arcivé vodovi Ferdinandovi, a potom o obchodníku s dobytkem. A já? Ale nemám. Já nemám, Bůh mě chráň, abych já chtěl někoho k někomu přirovnávat. Pan Hostinský mě zná. Viď, viď, že jsem nikdy nikoho k někomu nepřirovnával. Já bych jenom nechtěl být v kůži ty vdovy po arcivé vodovi. No, co teď bude dělat? Děti jsou sirotkové, panství v konopišti je bez pána a vdávat se zase za nějakého nového arcivévodu? vodu. No, co z toho má? Půjde zase do Sarajeva a bude zase vdova po druhý. To byl vezlivý, uhluboký, to už je leta. Jeden hajnej měl takový ošklivý jméno, Pindjour. Zastřelili ho pitláci. Zůstala po něm vdova s dvouma dítkama a vzala si za rok zase hajnýho, Pepíka Šavlovic z Midlovar. No, zastřelili ji ho taky. Pak jsem dala po třetí a vzala si zase hajenýho a povídá do třetice všeho dobrýho, jestli teďka se to nepodaří, tak už nevím, co udělám. To se ví, že ji ho zase zastřelili. A to už měla s těma hajnejma dohromady šest dětí. Byla až v kanceláři knížete pána na hluboký a stěžovala si, že má s těma hajnejma trápení. No taky doporučili jistého Jareše, porybnýho z Ražický bašty. A co byste řekli? Utopili jeho přilovení rybníka a měla s ním dvě děti. Tak si vzala nunváře z Vodňan a ten jednou v noci klepnul sekerkou a šel se dobrovolně udat. Když ho potom v písku ukrajského soudu věšeli, tak ukous knězi nos a řek, že vůbec ničeho nelituje a taky ještě řek něco hodně vošklivýho o císařovi pánovi. A nevíte, co o něm řekl? Otázal se hlasem plným naděje Jo, To já vám říct nemůžu, pane poněvadž to se nikdo nikdy neodvážil opakovat. Ale mělo to prý být něco tak strašlivého a tak hroznýho, že jeden rada od soudu, který tam přitom byl, se to z toho zbláznil a ještě dodnes ho držej v izolaci, aby to nevyšlo najevo. A to nebyla jenom obyčejná urážka císaře pána, jako se dělá ve ožralství. A jaké pak urážky císaře pána se dělají ve možnáctví? Prosím vás, pánové, obrajte list. Teď víte, a to nemám rád, leco se kecne a, a pak to člověka mrzí. Jaké urážky císaře pána se dělají ve možnáctví? Opakoval Švejk. No, všelijaký. Vopíte se, dejte si zahrát rakouskou hymnu a uvidíte, co začnete mluvit. Vymyslíte si toho tolik na císaře pána, že kdyby toho byla jenom polovička pravda, stačilo by to, aby měl ostudu na celý život. Ale on si to, starý pán, opravdu nezaslouží. Vezměte si tohle, jo. Syna Rudolfa ztratil v útlem věku v plné mužské síle. Manželku je tomu propíchli pilníkem. Potom se mu ztratil Jan Ort, bratra císaře Mexickýho mu zastřelili v nějaký pevnosti u nějaký zdi. A teď mu zase odstřelili strejčka na starý kolena. To by měl člověk železný nervy. A potom si vzpomene nějaký ožralý chlap a začne mu nadávat. Kdyby dnes něco vypuklo, půjdu dobrovolně a budu sloužit císaři pánu až do roztrhání těla. Švejk se napil důkladně a pokračoval. Vy myslíte, že císař spán to takhle nechá být? Ha, toho málo znáte. Vojna s Turkem musí být. Zabili jste mě strička, tak tady máte přezdržku. Válka je jistá. Srbsko a Rusko nám pomůže v té válce a bude se to řezat. Švejk v té prorocké chvíli vypadal krásně. Jeho prostodušná tvář, usměvavá jako měsíc v úplniku, zářila nadšením. Jemu bylo vše tak jasné. Může být, že nás v případě války s Tureckem Němci napadnou, poněvadž Němci a Turci držejí dohromady. To jsou takový potvory, že jim není v světě rovno. Můžeme se však spojit s Francií, která má od 170. roku spadíno na Německo, no a už to bude. Válka bude, víc vám neřeknu. Brechneider vstal a řekl slavnostně, víc nemusíte povídat. Pojďte se mnou na chodbu, tam vám něco povím. Švejk vyšel za civilním strážníkem na chodbu, kde ho čekalo malé překvapení, když jeho soused od piva mu ukázal orlíčka a prohlásil, že ho zatýká a že ho i hned odvede na policejní ředitelství. Švejk se snažil vysvětlit, že se asi ten pán mílí, že on je úplně nevinný, že nepronesl ani, ani jediného slova, které by mohlo někoho urazit. Brechneider mu však sdělil, že ve skutečnosti se dopustil několika trestních činů, mezi kterými hraje roli zločin velezrády. Pak se vrátili do hospody a Švejk řekl k panu Palivcovi, tak já mám pět piv a jeden rohlík s párkem. Teď mi dej ještě jednu slivovici, já už musím mít, má jsem začenej. Brechneider ukázal panu Palivcovi orlíčka, chvíli se díval na pana Palivce a pak se otázal, i jste ženat? Jo, Jsem? A může vaše manželka za vás vést obchod po dobu vaší nepřítomnosti? Mm, může. Tak je to v pořádku, pane Hostinský. Zavolejte sem svou paní, předejte jí to a večer si pro vás přijdeme. Nic si z toho nedělej těšil ho Švejk. Já tam jdu jenom pro velezrádu. Ale pro co já? Pro co já? Já jsem byl přece tak opatrný. Za to, že jste řekl, že srali mouchy na císaře pána. Oni vám už toho císaře pána vyženou z hlavy. A Švejk opustil hospodu u Kalicha v průvodu civilního strážníka, kterého se optal, když vyšli na ulici, mám jako slest schodníku. Jak to? No já myslím, že když jsem začený, takže nemám práva chodit po chodníku, ne? Když cházeli do vrat policejního ředitelství, řekl Švejk, tak to nám to pěkně uteklo, co? Chodíte často ke Kalichu? A zatímco vedli Švejka do přijímací kanceláře, u Kalicha předával pan Palivec z hospodu své plačící ženě a češili svým pravzláštním způsobem, nepláč, nezvy, co mě můžou udělat kvůli postranému v obrazu císaře pána. A tak zasáhl dobrý voják Švejk do světové války svým milým, rostomilým způsobem. Historiky bude zajímat, že on viděl daleko do budoucnosti, jestli situace později se vyvinula jinak, než on vykládal u Kalicha, Musíme mít na zřeteli, že neměl průpravného diplomatického vzdělání.